Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z dalším videem ze hry Anno 1800 a z DLC Docklands. My jsme na tom trochu zapracovali, hele, na streamu, pač jsme streamovali Anno 1800 v sobotu od 18 na Twitchi a dokonce i v neděli zhruba tak od 8:30, od 8, takže trochu jsme toho. Vždycky myslím, že to je VASD a ono jsou to šipky. Trochu jsme toho tady udělali, trochu jsme se posunuli a jsme v plusu, tak nějak se držíme. Vydělali jsme nějaký peníze, to je taky dobrý. Produkce je tak nějak stabilní. Máme dokonce Ship of the Line, máme lodě tady velké. Ship of the Line. Tak, zničili mi pár, vlastně to bylo v minulém díle, že to jste viděli. O tom jsem mluvil, že mi zničili pár těch fregat, no takže hold. Tady máme teda takhle jako bezpečnostní koridor, který brání tyhle sty. Já vás trošku posunu takhle. Tyhle sty dvě fregaty to tady bránějí a naše klipery obchodují tady Chile. Tohle je taky v plusu, ne? To je plus 400. Tady máme teda obrovskou výrobu všeho možného, ale trochu mi to hapruje, no. Nemáme dostatek vlny furt. Tady prostě ta vlna není. Ale hadru je tady spousta, takže to je v pohodě. Ta vlna sotva dostačuje. Já si tady můžu udělat ještě nějakýho chudáka. Hele, vejde se mi sem ještě jeden tenhle ten. Když tohle to zbouráme, tohle to skopírujeme. A ne? Možná? Ne. On se nevejde tady určitě. No, tam se nevejde ani ten barák, takže se tam nevejde ani pole. No, chybí mi jedno. Jeden čtvereček mi chybí. Ale tak to uděláme. Tak to nemůžu udělat takhle. Ne. Shit. Počkej. Mozek pracuje. Mozek už nepracuje. Protože když to dáme sem, tam se nevejde, zase tam není dosah vůbec. OK, to se sem nevleze. Prkínka. Tak to dáme sem, sem se to vleze. To je krásný. Otázka, jestli to potřebujeme nutně. Jako asi zatím ne, hele, já to nechám být. Víte, na co bych já se chtěl zaměřit v tomhle díle? Na nový svět, to bychom se fakt mohli na to zaměřit. Tady máme pivní festival. Jak jsou tady lidi? A ještě se podívat, jako jestli jim náhodou něco nechybí třeba. Já tady můžu dělat partisany, nebo partisany. Já jim furt říkám partizáni. Artisany. Ale nevím, jestli je tady chci úplně dělat. Asi budeme muset stejně do budoucna. Kde je ten úkol? Tady hoří. Oh no. Oh no, ale jsou tu hasiči, dvě jednotky. Tady byl úkol někde. Tady, už vás vidím. Co chcete? Puzzle quest. Najdi Ervana Groga. Ervan Grog. Se sebe muset přečíst, co? OK, ne. Nebudeme. jo, dobře, co jsme... Oh, Major Tourism Campaign, rare. Oh, počkej. Ono mi to zmizí, tak se podíváme do přístavu. Items. Víte někdo, prosím vás, k čemu je tenhle gramofon? K čemu jsou character items? Předměty postav, to nemůžete nikam dát. To se nedá za nic prodat pořádně. Když taky si víte, tak mi to prosím napište do komentářů. Tady vzácný předmět jsme našli. Údržba plus 70%, atraktivita plus 35% a zvýšená návštěvy 15%, OK. To ještě asi nepotřebujeme, si myslím. Tak noviny. Minus 5 spokojenost, to se mi nelíbí. Editovat. Plus 5 spokojenost. Publish. Dobrá. Tomu se nelíbí. OK, mind control. Ne, to je cenzura, ne mind control. Hele, tady byla katastrofa, tady nás... Ježišmarja, my jsme tady měli krize. A možná ještě jsou krize. To právě budeme muset možná řešit, ještě než se dostaneme do toho nového světa. Dovážíme rum. Rum? Pardon. Rum. Dovážíme rum. Rumy dovážíme.
Máme tady brambory, máme tady šnaps. Brambory tak jako stíháme normálně tady pěstovat. Já tady asi budu muset postavit ještě tohle. Obilná krize byla obrovská, tyjo. To se tady zase nějak zastavilo. Teď tady máme teda mouka jde dolů, já možná budu muset dát tu mouku jednu ještě, tam jsou vidláci, tyjo, máme jednoho vidláka míň. O jednoho vidláka míň a potřebuje nějaký vidlácký baráček. Tady hořelo, tam budou, jo, proto. Počkej, oni nemáte ryby. A to jako z jakýho důvodu? Tady nejsou ryby. To mi neříkej. Vidíte tady ryb, co děláte? No. Proč je tohle to modrý? 221 ryb. A no, jak se to asi opravuje, tak se doplňujou. OK, dělejte, doplňte se. Protože potřebuji 25 bydláků, no, budeme muset udělat další baráky, asi to se jako, to jinak nevidím tady. Tady jinak nevidím, hele, tady to uděláme asi. Tady uděláme asi další nějaký takovýhle dlouhej uděláme, co? Prázd, to mi zase takhle uděláme. Zatím takhle. To mi pak úplně brutálně zase rozjede veškerý suroviny. Tak, hele, 35, to znamená, pojďme rozjet tu pekárnu. Mlín, jsem říkal pekárnu? Dobrá. Jo, pojď, ještě jsme měli krizi s pivem, to je dobrý, to jsme tak nějak odvrátili. Ale chmel nemáme a slad nemáme. Slad nemáme, ten musíme začít trošku víc dělat. OK, přidejte jednoho dalšího joudu. Přijáme ho sem? Nebo furt sem? Asi furt sem. Proč ne? A ten chmel, no, ten chmel bude muset, hele, tady je úkol. Hej, já mám úkoly docela rád. Tady budeme muset pěstovat víc chmele, no. Tady jsem udělal další. Kolik toho máme tady? 32. Dobrá. A vozíme? Kolik vozíme? To je důležitý. Vozíme 15, to je tragický. Pojďme vozit 25 třeba. Tak, pojďme vozit 25, což stejně tady jako bude strašně málo ta produkce možná. Nevím, bude chtít další farmu, ale tady to bude chtít další lidi. Hele, úkol. Fotografie. Zápasníky chtějí. Kde zápasí? To jsou oni? OK, jo, ty zápasej. Asi. Submit. Punch Club, OK. Jsme to dostali, rare. Oh, to je použitelný na lodích. 600 repair a ještě něco. Hele, počkejte, ale já jsem přešel s důležitou věc. My se sem dovážíme 2 piva a 20 šnapsů, to je taky důležitý. Tady chyběl šnaps a pivo. Piva, šnapsu je tady. Vogo, OK. Šnaps možná můžete krotit, hoši, ale tady odsaď už. Snižte to na 15. Nehrojte to tak. A ono se to jako nestratí, no, ale to taky neefektivní. A pivo, ty krásu, pivo je tady spousta. No, já možná upgradeu nějaký na ty artisany, co bychom mohli. Tady je co? Tady je železo, uhlí. Tenhle ostrov by relativně mohl být nějaký samostatný. Počkej, já nemůžu upgradeovat. My nemáme ryb. Jo, jenže už tady máme minus 11 do prkínka, takže já tady fakt musím postavit další lidičky. Ty vogo, OK. Tady můžeme postavit takhle třeba. Nebo počkej, bude to udělat takhle? Tady bude udělat určitě víc, ne? Ty jo, OK. Tak až takhle, no. Takže až takhle to udělám. Doprčit cestu. Táhni. Já jsem mě nechtěla pustit, svině jedna. jo. Dobrá, tak ryby snad budou, no.
To je, hele, já bych mohl dovést jednorázovou dávku ryb. Mimochodem, tady mi dojela ta moje loď z Nového světa. Já zatím vozím rum manuálně, protože on to ještě nebyl zajetý, tak teď mi stoupnou trochu prachy možná. Pojďme vzít tuhle loď, nebo ne, pojďme ji poslat zpátky. Chci já ji poslat normálně, hele, víte co? Pošlete tyhle dvě lodě do Nového světa, do Grassy, tak pošlem tam fregatu. Dobrá, vyrobíme klipra, toho tam mám, myslím, že, tak vyrobíme fregatu, nebo počkej, musíme podívat, co tam mám, to za prvý, za druhý, hoďte mi sem 50 ryb, zatím, než se to zpamatuje tady. A pojďme se podívat do Nového světa, New World, hele, 1000 peněz už, hej. Sice je to furt tragédie, teda, ale jako lepší než drátem do voka. My tady máme strašnou výhodu v tom, že hnedka tamhle je jakoby cesta do starého světa, takže my jsme tady těsně u východu, takže, což je super. Jako pamatuje si někdo minule, když jsem hrál, jsem měl ostrov tady vlevo dole úplně a musel jsem jezdit přes celou mapu, takže mi to furt ničili piráti. Díky bohu za ty dary, že jsme tady takhle krásně teďka rozestavení. To je super. Hele, tady pěstujeme a děláme teďka strašnou spoustu věcí. Jsme soběstační, 39 do plusu, jde to. My tu máme strašně moc rumů teďka. Máme 50 cihel, můžeme tohle upgradeovat? Nemůžeme, protože potřebujeme oberos. Oberos můžeme udělat už? Tyhle můžeme, uděláme nějaký oberos. Tak, boom. Tohle můžeme upgradeovat. Uděláme to, boom, ať máme větší sklad. Milestone. Age of Independence. Tacos. Njaj. To je guacamole? Nevím. Takže tady děláme rumík. Tady děláme... Děkuju. Tady stavíme tohle, to je paráda. No a teď já budu potřebovat tohle dovážet. A pak musíme kupovat kožešiny, tohle to. A budeme vyrábět tohle sto. Abychom se mohli dneska zaměřit. Takže na tohle, to tady už děláme. Počkej, to tady uděláme. To děláme, tady to děláme, no vidíte to. Já jsem šikovný. Jsem malý, ale jsem docela velký, ale 2 metry, ale... počkej, tady nevidím, co to potřebuje. Tady vidím, co to potřebuje. Tak, potřebujeme tam ty máme. Dobrá, výbordelně. Hele, já to tady vyplním asi takhle. Nebo tady se dá dát farma ještě? Tady by se dala ještě vyplnit ta farma, to by ještě šlo. Takže to uděláme takhle, s tím, že tady uděláme takhle cestu a tady, když dáme plánovací režim a dáme, počkej, kapátko, dáme tohle a můžeme kapátkem i vykapat. Ty vole, OK. Takhle jsme vykapali celou farmu. Dobrá. No ještě, že tady nehraje roli, že ten farmář musí odsaď až sem chodit, aby to pozbíral. Jo, to je výborný, takže to by šlo, takže teďka budeme dělat, no to já za to nemůžu, že čekáš, dobrá, to můžeme dělat tohle. Tenhle ostrov ještě není tak rozjetej tady, ale víte, co bychom tady mohli dát? Mohli bychom tady dát cihly dělat, to potřebujeme dělat i obréros, co? Mají tyhle ty všechno, co potřebujou? Nemají hadry, takže ty hadry musíme dělat. Na co potřebujeme na ty hadry? Víte, co bychom ještě tady, takhle, počkejte, tady takhle, uděláme cestu, protože tady bude stejně tamto. Tak, na ty hadry bychom mohli, kde bychom to mohli udělat, ty blávy, no to potřebujeme tohle z toho. A alpačí farmu. A alpačí farma je, jak to funguje, vlastně tady jsem se nepodíval, to je tohle? Ne, to je cukrová třína. Alpačí farma je tohle, že jo? Jo, to je tohle z toho. No dobrá. Takže to máme... Kolik tam je? 4? 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. OK. A tady jsme krásně do plusu. Jo, dobrá. Dvě farmy, jedna tohle. Krásný. Uděláme tady. Akorát nevím úplně kde. Asi tady to uděláme. Prdnem to sem. Tady uděláme sklad dokonce vedle toho. Jasný. Cool. Takhle. Zatím to naplánujeme. Proč ne? To je docela šikovná věc. To máme otevřený, že jo, samozřejmě. Můžeme to dát sem, počkej, a druhou dáme sem, tak. Tobě to postavíme tak, tak, tak a tak. A tobě to postavíme třeba tak, tak, tak a tak, tak. No a vedle toho postavíme takhle tohle. A to můžeme postavit samozřejmě
takhle, abychom ušetřili trošku víc místa, bylo to vedle sebe krásně. Protože tady pak můžeme udělat takhle cestu, že jo, proč ne? Dobrá, takže pojďme to postavit. A tak. Dobrá. Kolik tu máme toho rumu? Docela dost. Oni taky nějaký potřebují teda, ale vylepšíme další třeba. Co oni pak potřebují? Oni potřebují ty takovou, že jo. Tortillas potřebují, obreros. Dobrá, no tak na to se podíváme zase za chvilku. Tady jsme dovezli ty ryby, které tady už určitě nebudou potřeba. 7, no ale ještě nějaký jsou, hele. To tam. Bente a Karl jsou ve válce, no to je krásný, ale. Dobrá. Tak, můžeme teda tady někoho upgradeovat na toho artisána. Partizána. Vás, tak, výborně. A rovnou vám tady uděláme parčík, protože mi se to prostě strašně líbí, ty parky. A já vám tam dám doprostřed nějaký ty lavičky takhle, abyste tady mohli. Není tady něco hezčího, tohle dvojitý. To je 2x2, to je blbý. To je všechno 2x2, myslím, že. Stánek, to je taky divný, ale tam uprostřed altán je taky 2x2. Máme tohle, ale jak si s tím stánkem tam? OK, tam je tady, to vypadá jinak než tady, tak nic. Dobrá, tady to dáme takhle, tady to dáme třeba takhle. Bum, bum, bum a bum, tak. Co se zase děje, tady hoří někde? Počkej, to jsem nechtěl. Oh, F1 je postcard view, OK. Tady ne. Tady hoří? Nebo co se tady děje? Tady je obrovský požár. Ajajaj. Kde mám hasiče? Až tady. Jo, tam vůbec nejsou hasiči. Wow. Hele, říká se pozdě, ale přece no. Zase nechci stavět tady u nich, protože hořej, ty hasiči to chytne, počkej, a je. Máme 200 000 peněz mimochodem, co takhle koupit nějaký podíly? Tady někdo kupuje podíly, on kupuje podíly, za kolik můžeme koupit? 65 000, to stojí ten její hlavní ostrov. A já už si nepamatuju, jak to probíhá, jestli vy vlastně koupíte ten ostrov a pak to všechno zmizí z toho a nebo to tam je všechno, tak jak to tam bylo. Protože když zničíte ostrov, tak to všechno zmizí, že jo? Wow, 250 000, ok. Na tohle joudu nemám. Zkusíme koupit třeba jí. A jí se to nebude líbit. A což se dá dělat? No, chci financovat tvé muzeum. To víš, že jsi na to kápla. Tyhle dvě fregaty mi jezdí s mídlem. Tak, počkej, já nestavím. Já jsem si chtěl podívat na to klipra. Tyhle, vidíte to? Já normálně během 5 minut zapomenu na všechno, co jsem chtěl dělat, protože na mě vyskočí miliarda dalších informací. Tady máme klipra, výborně. To ale neznamená, že já potřebuji nějakou loď, která tady bude vozit suroviny. Že bychom vzali toho... Imperial Command Ship? Bychom mohli vzít, jak se to jmenuje? Aura. Tak, kolik... Tady bychom mohli vzít tu Imperial Ship a kolik vezmeme toho rumu? 30 zkusíme? Po začátku. Create route. Trade route. Trade tohle. A... Ježišmarja, jak se to jmenovalo? Aura, tady. Tak. Pojedeš odsud do nového světa sem. Tady naložíš. Kde to máme? 30. Rumu. A tady vyložíš všechno. Tak. Akceptujeme. Výborně. A ty jí budeš bránit, kdyby náhodou něco. Kolik máme už tohodle? 12. No, dobrý.
fungujte dál, to je v pořádku. Takže tady děláme tohle, tady už určitě mají něco, hele, pičky, tady jsem jim nepostavil tohle a tohle postavíme, tak všechno to postavíme. 15 do plusu, to je krásný, starý svět. Klipra tam zatím necháme kliprem, tebe nestavím, postavte mi další fregatu, ať máme, děkuju. A já potřebuji odvíct nějaký ty cihly tam na druhý ostrov. Už je pod kontrolou. No, to jsem si taky všiml. Potřebujeme dovést nějaký cihly tam. 100 cihel, abychom začali dělat nějaký i cesty. Tak. A tebe dovezeme pryč. Zase zpátky. Jsou tady taky mý manuální poslíčci. Hele, kolik vezeme toho mídla? 30. Kolik mi tady zbylo mídla? 106. Ty kráso, slušný. Hele, chmel dobrý. Chmel jsme dovezli. Tyjo, chmel je dobrý. Plus 1, plus 2. Pivo dobrý. Hele, papriky, maso, úplně luxus. Úplně luxus normálně. To ani možná nemusíte prodat. On to nejde furt, ty bláho. Občas. Možná musím kliknout na tu šipku asi. Rum, tak ten se dodělává a my budeme muset začít nakupovat tohle sto, až budeme dovážet tohle sto, protože budeme dělat tohle sto. Tak, tohle sto je další taková sranda. Hele, co chybí těmhle joudům? No, ty kožichy chtějí. A jinak mají všechno teďka aktuálně, takže to je jediné, co potřebujou, kožichy. Takže asi... Kde? Oh, jo, mídlo. Oh, ona si furt dovoluje. Ale dvě fregaty už jsou solidní. Solidní taková ochrana. Kolik za to dostaneme, že peněz? Jakých 11,5 tisíce, nebo kolik to bylo? 11,5 tisíce, výborně. Ty chceš co? Destruction quest. Co mi nabízíš? Town hall, happiness minus 2, ale šanci na nepokoje minus 2. Se mi nelíbí. Si nech, ale kámo, to si nech. Co ty nabízíš? Pickup quest. To bychom mohli vzít. Dva trosečníky. Zde. Jo, to je vedle nás, ok, tam pošleme ship of the line. Vezmi tohodle, výborně. Tak. Co dál, čeče? Co tady je dál na pořadu dne? No dál už budeme pak dávat univerzitu, ale to potřebujeme 1500 jich. No, jakmile dodáme tohle, tak jich stoupne zase pár, co? Kolik máme artisanů celkově? 1066? Spíš kolik máme baráků? Krát 2. A budeme vidět, kolik nám to stoupne, že jo? To je... hodně. Asi 45. 45. OK, 90. Navíc, to je málo docela, co? By to chtělo upgradeovat další tyhle. Já nevím, ty bláho, tady na ty poměry jak, teda v tom případě. Že furt mi tady... Jakoby zůstávají nějací vidláci, který budou furt vidlákama asi. Mi přijde. Pojďme tady zvelebit něco takového tady. Máme tady tohle. Můžeme tady udělat... hezký parčík nějaký. Jak to uděláme? Tady máme ještě sochu. Sochu můžeme dávat mezi ty baráky, to je taky pravda. Tady bychom mohli dát tohle. To jsem nechtěl. Nechci rovnej, tak tenhle. Tak, výborně.
To by tam bylo fajn docela. A to můžeme dát i takhle sem. Co? Tady zbouráme tohle. Postavíme tady tohle. A když tady postavíme ty cesty... Ono se to nenapojí, co? Mám takový pocit. Proč se? Ne. Ono se to udělá takhle. To se mi nelíbí. Kurňa. Hele, víte co? Tebe já posunu asi sem. Tak. A... to uděláme tady. Není tady, počkej, není tady něco ještě jiného? To je co, co je tohle? Oh, vydlážděná ta. To by nebylo špatný tam dát vydlážděnou kolem třeba. To vypadá. Ale to, ne to. Mohlo by to mít lepší, jo, ale lepší než drátem do voka. Asi, hele, socha, tam může přijít takhle sem. Takhle třeba. Výborně, loď hotová. Tak, já mám rád tohle, z toho to vypadá vždycky jak jako dobře. Takže super, to jsme tady trošku zkrášlili. Tak, máme fregatu, pasivní buď. A ještě si vyrobíme klipra jednoho dalšího. Tak, šup tam s váma. mírová smlouva, výborně. Pozbíral jsem to. Máme dva trosečníky, kam s váma. Sem. Takže jdeme zpátky, to je krásný. Kde máme ty lodě z toho? Tady, výborně. Hele, podíváme se do nového světa. Jak už tam máme naskládaný, našetřený tohle 126. To znamená, že bychom mohli třeba... Počkej, kolik tady máme vůbec tohohle druhého? 32 furt stále. Tak za prvý, postavte tohle. Za druhý, postavte tohle. Tak, to jsem postavil úplně něco. Wait, to já si, oh shit, ne, počkej, ne, prčit, co dělám, tohle sem za prvý, za druhý, ještě vás nechci ani, ale přestaňte fungovat, co jsem chtěl je tohle do prčic. Tak, proč to mám furt v tom plánovacím modu, sakryš. Zmatky, zmatky nad zmatky. Tak, jak tady fungujeme, žijeme, existujeme. Fungujeme, žijeme, existujeme jakž tak. Co tady, hele, máte věci, co chcete? Máte věci, co chcete. To znamená, že můžete i upgradeovat, že jo? A mohli bychom začít dělat i... asi cihly, ne? Nějaký. Co zase, kde, cože? Oh no. Tak pal, ne? OK. Tak jo, až teďka. Ještě jedna salva, tak. Tyva, on střílí na obě naraz. To je zajímavý, ok. Zpátky. Zpátky sem. Tak, a tady bych chtěl docela rád stavět tohle. 100 jich potřebuju, jo. To si až srandu. Ok. To je docela drsný. Tak, a tady jich potřebuju 50 ještě ke všemu, OK. Takže to znamená, že tu postavíme další baráky. Máme něco, co oni chtějí? Nějakou budovu? Oni chtějí room a kostel chtějí, OK. Stavíme tady. Počkej, jsem měl postavit takhle, spíš asi. Aby to bylo u toho, tak. A máme tady nějaký zkrášlovací věci? Máme ještě uzamknutý. To jsou hezký. Jaj. To dáme pak tady za to. Tady nemáme? No tady máme, ježišmankote. No tady máme z toho starého světa. Ne, palmy. Takže jednu palmu.
jednu velkou palmu a jeden malej stromík, to je keřík možná, nebo co to je. Tak, výborně zkrášleno. Jsem spokojen, jakž takž. A tím pádem tady máme víc lidí, můžeme zase nějaký upgradeovat. A můžeme začít stavět tohle. Jak to tady probíhá? 30 a 1, takže to je stejný ten poměr. To znamená, tady můžeme zase postavit dvě, že? Na jednu. Já to nemám lidi, debile. Já to nemám lidi. Jsem se zaposlouchal do té hudby. To zní jak nějaký starý westerny normálně, když jsem byl malý, když jsem koukal v televizi. Co vy? Ojojo, děkuju, 7000, to mi k těm 200 tisícům se bude strašně hodit, díky, to mi pomůže. Tak, já nemám dřevo, já neměla dřevo, to byla katastrofa, no helejte se, to budeme řešit zase příště. Jedna katastrofa za druhou, všechno musí být po pořádku. A ještě jednu věc jsem chtěl udělat, a to, že vezmeme obchodní cesty, vezmeme tohle, to by tam přidáme zboží a budeš nakládat, řekněme, 20 kousků tohodle, vyložíš to všechno. Tak, děkuju a máme našlápnuto ke kožichům. Kde jsme? Tady jsme. Máme našlápnuto ke kožichům, kterýma budeme moc zásobovat naše lidi na tomhle krásném... A možná tu je zima, co já vím. Možná to je zima, jsem chtěl říct, to krásném tropickém ostrově, ale tady asi zima bude. Tenhle nestíhá, chudák. Ježiš, ten nestíhá hodně, upgradeujte ho. Joj, to je hezký, to mi zase pěkně hrábne. Ne, my nemáme obilí, ne, to je krize zase do příštího dílu, nebo na příští stream, který bude opět ve čtvrtek od 19.00 na twitch.tv/doktor_z/. Tak, přesně tak. Pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Anno 1800 z DLC Docklands. Pokud se vám líbilo, tak prosím dejte like nebo třeba napište komentář a já se budu těšit zase na příště. Tak čau.